Dámy a pánové, naším dalším hostem je Andrea Járová. Andrea Járová je slovenská playmate. A ještě jaká playmate? Slovenská. Slovenská. To abyste viděla, Dominiko, že jako to tady jede naplno a že jsme jako mezinárodní pořad. Já jsem vám přinesla taky darček z Priamo z Bratislavy. Je to hodná, no to je krásný. Tak děkuju moc krát. To je krásný. Vy mi pak dáte ten kalendář, nebo jak to bude? Určitě. Tak. Děkuju a myslím, že doma bude hodně radosti, až to přinesu. A Andrea Járová, já myslím, že než bych tady dlouze přednášel, podíváme se na takovou specializaci Andrea Járové, to myslím je výstižnější než nějaký moje řeči, prosím. Tak si to pustíme. Tady Andrea Járová. Sladký Djokovic rozdával sladkosti. Srbská tenisová jednotka v semifinále turnaja majstrov vyradila Argentínčana Del Potra. Ale pochvalu si zaslúži najmä za svoje vystúpenie po zápase. Na tlačovej konferencii v Londýne totiž rozdal novinárom bombóny, čím sa ju chcel odďačiť za celoročnú spoluprácu. Veľmi milé gesto. Aj my tu v sexy športe už netrpezlivo čakáme na sladkú zásielku od Nováka. No tak to nám stačí, ja myslím, že to je docela výstižný. To se jmenovalo sexy sport, že jo? Mm-hmm. Já vůbec nevím, o čem jste tam mluvila teda. Já si to pamätám. Vy si to pamatujete? Mm-hmm. Něco jste tam pak říkala. Novak Djokovic, ano. Jo, jo. Ale vidím, že jste velmi aktuální. No, ale posledné vydání. Je to poslední vydání. Mm-hmm. No, ale tak tohle je takový nový trend trošku. Teda on ve světě taky je. Americký. Americký, že jo. A prosím vás, jak ono se to jako třeba režíruje? To vám někdo řekl třeba, to jak tam děláte takhle jako? Tak třeba vám řekl, když budeš mluvit o tom brankáři, tak dělej takhle. Nebo jak se to jako režíruje? Tak ono je to hlavně spontánné, takže prirodzené a velmi improvizujem. Ale tak mám čítačku, takže v podstatě ty zprávy jsou aktuálné. A je na vás, jak to je doprovázíte? Je na mě, jako to... Presne, odprvení. Jde jenom o to, abyste byla ze předu teda pořád. Můžem být aj z boku. Jo? No ne, ale tak tam bylo daný, abyste se za nějakou dobu dostala asi do tohle toho. Ano, ano. Tak podle, já už podle toho v podstatě, jako jsem čítala, tak už jsem asi přibližně věděla, kde to bude končit a nějak jsem sama rozpoznala, kde se teda mám začat vyzliekať. A teda, keď jsem to nestihla, tak režisér mi povedal, no a teraz by si sa mala vyzliecť. Jako hrozilo, že skončíte v saku celý zprávy, tak... Právě toto, aby se nestalo, takže mám tam režiséra, který dává... Který ukáže takhle dolů všechno. No, nie, neukáže, protože já ho nevidím, já mám len takto kameru, já si len čítám, čiže je dost náročné vědět, kdy ten text končí, když já vidím prvé tři vety, takže nemůžu odhadnout, kdy ten text končí. A my tam máme, myslím, ještě jednu ukázku. Aj naši bobrinci dnes budou krotit vlny, ale preteky v Rakousku patří mezi ty nejdivokější. Přesvědčte se. No, ale tak tady už je to, to je konec těch zpráv. Ano, toto už je konec. A ta pointa je jako, že... No, pointa je ten bobrik. Většinou, keď je už ten... Keď... Pardon. Je to bobrik jako bobrik. Já někdy nerozumím slovensky. Pointa je bobrik. Máte těž bobrika. Či? Já nemám bobrika. To došlo k nedorozumění. Jak vás na to vybrali? Tak vybrali ma na to, bol casting. Uh-huh. A v podstatě asi som sa aj zapáčila, vedela som možno trošku improvizovať a hlavne možno by trebalo aj mať nejaký prejav, treba to nečítať nejakú rozprávku alebo vedieť troška aj tu citáciu troška predať. Takže ono je to rôzne, no. Ale vás na tohle vybrali na základe toho, že ste bola playmate taky?
Určite áno, pretože si mysleli teda, že v podstate mám s tým skúsenosti, tak asi to nebude problém, lenže naozaj ja teraz musím dať za pravdu, pre mňa bol problém sa vyzliecť ako tá čítačka. Najprv si myslím, že to bude naopak, najprv si myslím, že nebudem vedieť čítať čítačky, ale pre mňa to bol opačný problém, ja som sa nevidela vyzliecť. Jako pro vás byl problém se svlít? Áno, jako áno. Během toho čtení? Presne tak, no, lebo naozaj človek, ako vy teraz rozprávať, a teraz si predstavte, že sa musíte vyzliekať. To si predstavujú, ale je to problém. A je to také, človek musí naozaj dávať dôraz na veci a teda aj to čítať, aj sa teda zamyslieť, čo robí, aby to malo aj teda nejakú pointu, aby teda človek, aj ten teda divák videl, že teda sa vyzliekám a naozaj ma to baví, aby to nebolo len tak, že ježiš, musím sa vyzliec. Takže naozaj to je to náročné. Ale co tomu říkáte, Dominiko? Já jenom poslouchám. Ne, ale je tam trošku rozdíl mezi českým a slovenským. Mezi českým a slovenským, ne. Není? Je to stejný, bylo to také příjemné focení. Jo. Ano, vlastně slovenská Playmate jsem byla já letos v březnu nebo dubnu. A před 4 rokama tady u nás, ano. To víte, že Dominika byla taky, jo? Ano, já jsem byla tu v Čechách. A vy jste zase byla tady. A vy jste byla v Čechách kdy jako Playmate? No, já jsem ještě jsem se tak našla 2 měsíce dozadu v Stánkoch. Byla to limitovaná edice, která byla takisto i v Americe. Tak já jsem byla i v Americe. I v Americe. Ale co by tam? Tam jsem ještě já nebyla. Nebyla, no. Ale tak jste rádi, holky, že jste se tu sešli, ne? Že si můžeme takhle o tom hodně popovídat. My jdeme potom na kafe. Prosím? Že my jdeme potom na kafe. Vy jdete potom na kafe? No. Jo, to já vím, no, to se tam... Ahoj, já to a moc ti držím palečky a tak. No. Ale, no tak vy jste byla i v Česku. No a prosím vás, co třeba rodina? Jak to na to koukají příbuzní? Jsou na vás hrdí? Tak... Tak zo začiatku to bol možno troška problém zoznámiť okolie s mojimi plánmi. No počkejte, zoznámiť okolie. Jak ste to seznamovali, oni to len uvideli, ne? Nie, ja som ich predtým upozornila. Upozornila, že... Že náhodou, keď pôjdu okolo novinového stánku, tak ma môžu uvidieť. Že vás môžu uvidieť na titul. Áno, áno. A tam ste byla nahá na titulu? Nie, nahá som nebola. Nikde ste nebyla nahá? Už úplne nepamätám. No tak si skúste spomenúť. Počkajte. Nie, úplne nahá som nebola. Jakože tam bol třeba fíkovej list nebo něco. napríklad som sa zakrývala a tak. No ne, tak to je jasný, že se zakrýváte, ale tak není to přece problém, ne? Nebo to je nějaký problém? Ja tak správne na titulní stránce bychom neměli být úplně na... Ne, to vím, ale přece nahota je součást té profese, ne? Ale ne přímo na té obálce. Ne, na obálce nemyslí, až si vevnitř. Ano, vevnitř, ano, na té titulky to by malo být právě, že také, ne, aby ti lidé si to koupili. A, aby si to koupila, pak až mají jako vevnitř. Pak si to až otvoria, tak mají podrobnosti všechny. To je jasný, že to nemůže být na titulky. Ne, tak to, já jsem se jenom chtěl divit, že jako by byl nějaký problém ta nahota. No a čili nakonec to příbuzní přijali. Ano, ano, maminka se s tím stotožnila, trošku občas sousedky mají problém, ale už myslím si, že už to chápu. Už to chápu a nejbližší okolí to nakonec akceptovalo. Akceptovalo. Přítele nebo partnera máte? Momentálně ne. Momentálně ne, to mě překvapuje, jinak většinou říkají všichni, máma podporuje mě. Plně mě podporuje a za týden mám jiného, opět mě plně podporuje. No ale tak vy se chystáte na cestu do Spojených států, jakože byste tam zkusila být modelka? Ano. No tak co jinýho, že? Čili vezmete ty časáky odsud. V Amerike ma už viděli v podstatě, takže už mají třeba nějaký vizuál. No a co pak? No a pak vyzkoušám šťastie. Čili program máte, jak je víc. Čili si sednete a řeknete... No, vejdi, štěstí. No ne, tak někomu zavoláte? Tak určitě ano, já jsem už v Amerike bola, nejdem tam poprvýkrát, takže... No ne, ale teď to tam pojedete jako trošku zkoušet štěstí, tak to bude... Tak ano, já jsem to povedala tak obrazně, ale tak určitě už nějaké ponuky jsou, nejdem tam len tak, že teda pojedem tam s rupsakom a... No to jsem myslel právě, že tam bylo ženě takhle, jako že pak pojedete po ulici a...
No, tak, že by to bylo zajímavé. No a tam je to těžký, to máme jasný, ne? Já právě nejdem teraz, jako, jak teda mají třeba z nás ročné nějaké cíle, nějaké sny, že teda idem dobiť Ameriku, to nie. To ne. Ale každopádně já chcem nabrat nové zkušenosti. Já si myslím, že na Slovensku ma poznají a chcela jsem něco vyskúšať a chcela jsem něco nové zažiť. Já teraz to neberiem, že spravím dieru do světa, ale tak chcem spoznat nových lidí, chcem prostě mať nové zážitky, nové zkušenosti. A... Nechtěla byste zkusit tady udělat takový jako, takový sexy, jenom jako o téhle show, že jako je večer. Jakože tahle show se vysílá večer. Ale tak to udělat ve vašem stylu, můžete tak pomalinku jako tady do té kamery. Tak jako si pohrát s vlasama, aby jsme to měli. My třeba bychom to pak mohli dávat jako znělku. Aha. Víte, tak jako říct jenom tohle show Jana Krause a já jsem tady taky. A... A jde to vždycky večer a čauky. Jo? Mm-hmm. Tak například. No, tak to může... Počkejte, my si k tomu dáme malinko podkres, chlapci. Oni vám to udělají takový, aby jsme to měli takový jako... A my to třeba pak budeme používat jako rozdělky. To zvučky. Jako sexy show. Tak jemně, tak. Andrea může. Příjemný dobrý večer. Vítám vás v relácii show Jana Krausa a dneska sa dozvieme pikantné zaujímavosti. Andrea Jarová!